Ahoj, jsem Pemka. Dneska si trošičku blíže představíme obuv Prabos Phantom Mid z kolekce Urban Warrior. Na modelové řadě v Prabosu nešetřili a tento model vyrobili hned v 6 různých provedeních. 4 varianty jsou v celkožné variantě a 2 varianty jsou v kombinovaných variantách. Přičemž 5 variant je v kombinaci s Gore-Texovou membránou, model Sunstorm je potom bez membrány a je připravený pro teplé letní měsíce. Proč jsem zrovna o tomto modelu chtěl poreferovat, je jediný důvod. Už je několik dnů nosím a jsem s nimi nadmíru spokojený. Vyzkoušel jsem v terénu měkkém, hodně mokrém, ale i suchém a pak samozřejmě na tvrdém podkladu. Musím teda říct, že tvrdý podklad u mém případě tvoří 80% zhruba nachozených kilometrů a trojhustotná mezipodešev mě opravdu udělala obrovskou radost, protože konečně při svých skoro 100 kilech mám botu, která dokáže perfektně šetřit moje klouby a cítím se v té botě velice komfortně. Další specialitkou této obuvy jsou poslední 3 očka, která jsou udělána kladkovým systémem. To znamená, výborně se dotahuje ta bota a zároveň vám nepřikáží při průchodem těžším terénem, třeba houštím, protože ty háčky, které tam byly původně, se tam prostě zasekávat nebudou. Špice obuvy je potom velkoryse, ošéfovaná perfektním okopem, který bude šetřit vaši botu, ale samozřejmě i vaši nohu. Při výběru nové Prabosky jsem měl mírnou nedůvěru ke kotníkové verzi, že ji prostě nevyužiju nebo že mi bude třeba překážet. Musím ale říct, že kotníková verze je úplně skvělá, vůbec mě neruší a při stávajícím podzimním počasí, kdy už poměrně více prší, vám bude věrným a spolehlivým společníkem. Pokud vás obuv Prabos Phantom Urban Warrior zaujala, navštivte naši prodejnu na Praze 8 nebo zhlédněte naše stránky www.apemsport.cz. Máte tam i chat, můžete se na cokoliv doptat, rádi vám poradíme jak na prodejně, tak na našem chatu na našem e-shopu. Mějte se fajn, těšíme se na viděnou. Prabos Phantom z kolekce Urban Warrior. Exclusive.